Tak čau tady, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další map parkour mapy, tahle ta mapa se jmenuje Golden Map, jak si brzo tam přišleme na cedulkách a vytvořila ji pro nás paninka Lucy 17, byly vlastní jménem Lucka, takže tady vidíte, že ta mapa už je téměř měsíc stará, vytvořila ji tady spawnuje 7. listopadu 2015 od 14.41 a dneska máme jsme dneska úterý, 1. prosince, teďka 4:30 večer a já si teda pouštím stopky a můžeme jít asi na to, ne? No. Tak stopky běží a musím si teda F5-ku, tady je takhle spawn kolem tohohle. Já to se spawnu někde tady mimo, za když se spawnu tady na té cestě, takže pěkný živý plot, nebo jak to nazvat. A tady je to, co se mi už hrozně líbilo, my jsme se tady samozřejmě byli prohlídnout, takže vstup do mapy, o mapě, východ a pravidla, takže asi jdeme přečíst nejdřív ty pravidla, ne? No. Takže to jsou tamhle, to se mi hrozně líbí, ten systém rozcesníku, to je pěkný, pěkně vymyšlený. Takže pravidla, takže neníčit bloky, nedávat si game mode 1, hrát na písmu, užívat si mapu, neníčit mapu. Takže já se ještě jenom ujistím, že ten peaceful tam je. No a tak, teď už by měl být určitě peaceful a co pak je tady? Jinak, pokud to již neudělal, tak byste mě potěšili, kdyby Zekir točil. To bohužel, no možná si někdy tady tu mapu už tak zahrajeme znova, aby to Zekir natáčel, ale dneska to bohužel nebude, protože nemá místo. A jo, ještě bych se strašně ten mikrofon seká, já tě vůbec nerozumím. Halo, halo, už je to v pořádku? Teďka to bylo zase v pohodě. U tebe se prostě seká mikrofon, takže já nevím, co s tím je. Já tě potujem sekaně. Klidneš chvilku. Tak já hodně zkusím obnovit hovor. Uvidíme, jestli to pojede už. Takže zkusíme Zekirovi zavolat znovu. Chamos na hlas. No taky už teďka slyšíš v pohodě? No zatím ano. Zekir. No zatím v pohodě. Jo. Tak já jdu přečíst pravidla, no ta o mapě, takže o mapě. Ahoj, já jsem Lucka, ale já jsem si 17 a je mi 17 let. Je to mapa speciálně pro Gora 488 a Mega Zekira. Tuto mapu jsem tvořila 4 hodiny, tak snad si ji užijete. Wow, co tam dlouho. Jsem vaše velká faninka, máte skvělá videa, děkujeme. Mapa se skládá z 10 místností, na konci každé z nich je checkpoint se vzkazem pro vás. Mapu jsem tvořila na verzi 1.8.8, kterou teďka aktuálně i mám. Název mapy Golden Map. Ty vzkazy jsou speciálně pro Gora a Zekira, jste skvělí, oba dva. Datum dokončení mapy 8.11.2015 ve 20 hodin 50 minut. Zekir, asi můžeme jít na to, ne? No. Tak jo. Zkus se jenom malinko zesílit ten mikrofon. Jestli jsi tak trošku potichu. První Pát checkpoint. A v pohodě. První checkpoint. Ne, musíme se vyspat. Já se nastavím tu postel. Book and kill. Obložený zlatem. Tak, mám to přečíst? Nebo to chceš přečíst? Zekir. No já tě zase prostě budeme sekaně, takže... Ach jo. Tak já to zkusím teďka. Před vámi se nachází první místnost. Není moc těžká. Je to klasický parkour na bloky. Určitě ji zvládnete. Slyšel jsi mě? No. V pohodě? Aj. Tak jo. Jsem zabral ty goldy, jsem tak uvidím s nimi. Myslíš, že to máme sebrat? Já znám tu knížku vrátil zpátky. První místnost. O, první parkour. Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Zatím jsem ani jednou nespad. Takže první místnost máme za sebou. Taky, to si přeběhnu. Tak to ještě tak přečteš? Co
Gratuluji, máte za sebou první čas. Určitě to nebylo tak těžké, co? Říct jste oba borci. Čeká vás druhá místnost, tam už to bude o trochu těžší, ale nemusíte se ničeho bát. Počkej. Vidím schody hory, no tak... Jo. Začínám bát. Co pak tu je? Ty vole, ani nevidím na konec. A to mám The Distance na 8. Druhá místnost. Ty jo, taková zatím to není fakt moc těžký, co? Zatím. Já nechci vědět, co tam bude, ty ono to vede celkem vysoko. Wow. Hodně vysoko to vede. Jaký už jsme úrovni? No, to bude 40, takže... Ach. Ty jo, jak je to na flat mapě, tak teď mám krásných 55 FPS, jak to ty. No já mám... 160. Ty vole. Tak já se pám nahoru, jak mám... P60. Ty vole, to je fakt celkem vysoký, ale co tě hezky vidět na ten začátek? Já se pozerám rovno, mám 160. Já se koukám takhle na ty schody a mám ty jo. Ty vole, to je vysoký. Vidíš už nakonec? Já už ho tam totiž asi možná vidím, ale teďka jsme tak možná ve 3/4. Ty vole, to je vysoký, schválně. Vejška? FPS. A FPS. Já se podívám, jaká je tady vejška, ukáž. 132 teďka jsem, a jsem kousiče za tebou. Tak už bys tam mohl vidět na ten konec, ne? Zase tě počnám sekaně. Ježišmarja. Ale teďka to bylo v pohodě, ne? Zkus si bochnu do mikrofonu. No a co teď? No zatím v pohodě, tak uvidíme. Čuje, si budu se po každý bouchat do mikrofonu. A konec. Jaká tam je, jaký tam je psion? Čekaj, to musím zničit. 202. Ty vole. Tam, tam dole bylo po mně něco pod 10, takže pak tu je. Využití tohoto checkpointu je silně doporučeno. Smiluj se nad vámi, ať nemusíte lézt ty schody dokola. Počítám, že se vám to podaří tak na druhý, třetí pokus. Hodně štěstí. Tak jo, nyní jste na úrovni Y202. Vidíte ten diablok obklopený emeraldy? Render Distance 8. Na tom diabloku je tlačítko, které musíte v průběhu skoku stisknout. Otevře se tím brána ke quick dropu s vodou, do kterého se musíte trefit. Za ní pokračuje mapa. Ty vole. Přesně tak toto vypadá. Vaším úkolem je v průběhu letu páčku vypnout. Čímž vypnete RS a otevřete pistony. Ty vole, zaky já to vidím. Ty vole. No tak je to v podstatě, počkej. No to je možná v podstatě na úrovni tyhletý páčky, se mi zdá. Takže tak se zkus nějak na úrovni tyhletý páčky nahoře, tu snad vidíš, ne? No. Tak to zkus nějak. Tak choď první. Ty vole, tak já to netrefím. Počkej. Checkpoint, ať to fakt nemusíme jít na, od zhora, tak si nastav spawn point. Máš? No mi to nejde. A co ti to píše? Jako se to píše? Já ti napíšu o chatu, počkej. Takhle. Jak smysl, že to píše? To by asi nic neudělá, co tahle páčka. Ne, škoda. Napisal set spawn. Já už vidím pokračování za tím mapy, tam možná další vesnice. No nic, tak já skáču, jo? Torčky dole. Vidíš torčky? No. Tak bys měl vidět tu páčku, ne? Když vidíš torčky, protože ty torčky jsou až ještě níž. Ne nic, tak já skáču, můžu? No. Drž mi palce, ty vole. Já to určitě nedám. A ty pičo, to je rychlost. Já to nestih. Ne! Dobrý, tak skákej teďka ty. Na úrovni té páčky to je přesně, jsem to zkoušel, je to přesně. Takže nemusíš ani nic mačkat, já jsem to jenom nestihnul zmáčknout. Zkus to. Mačkal jsi to vůbec? Zekir, neslyším tě. Aha, jsi to nejdřív musel odzkoušet, kde to je. Teď... To mě dostačit. Tej rychlosti. Tak já to zkusím, mačkej zase. Mačkám furt pravý? Asi ne no, ty vole.
Zase jsem umřel. Kde? Tady. Nic se nedá. Ale co mi zdá, že jsem normálně ty pisny slyšel. To jsem ti určitě obehopřel, že se ti ho povedlo. Tak já to zkusím, počkej, hop. Hej, ale já to vidím prostě, že už hituju ten hitbox, ale nestínu vždycky, nikdy zmáčknu to pravý. A nic kašu na to, letím hnedka za tebou. Možná se mi to povedlo. Jo, povedlo se mi to, Zekir. Je to. A teď se ještě do té vody trefit, ty vole. Já se na něj trefil, to si děláš kozy. Ty vole, ale vidíš, dá se to, povedlo se mi to, ale... Dobrý, jsem tu. Au, au. Hej, musíš mě furt hitovat. Co tě chcel hitovat, aby si spadl vedle. Fishmate, počkej, tady ještě něco, co to je? Já se to zase přečtu. Zekire Agoro, gratuluji k překonání této části. Mně se osobně to povedlo až na třetí pokus. Jsem ráda, že jste to zvládli. Vy to dali na kolikátý, počkej. Počítáš už tak, kolikrát jsme to umřeli, takže... Já jsem umřel jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát. Takže my jsme to dali někde na čtvrtý pokus. No, prostě stále sekáš. Co teď? Pokud čtete tyto cedulky, znamená to, že jste přežili i druhou místnost mojí mapy. Nyní následujte torče, které vás dovedou do další části mapy s dalšími instrukcemi. Takže Zekir už vyrazil, že jo? Nemohl na mě počkat. Proč jsem na mě nepočkal? Ty vole, to jsou... Zekir. Co? Proč jsem na mě nepočkal? Lebo. Vidíš ten sloup? Ty vole, to je taky něco. Tudy k checkpointu. Tady je vaším úkolem najít klíč k otevření těchto dveří. No, sorry. A kde jsou dveře? No, asi hore. Tak počkej, jak když najdeme ten klíč, a teď tak nemusíme o tom skákat znova. Jseš tak zabij. Takže počkej, že... Klíč. Potřebujeme někde klíč. Tak my máme tam najít. Ne, tak počkej, jak to ještě jednou bylo. Tady je vaším úkolem najít klíč k otevření těchto dveří. A šipka vede doprava, no tak jako... Ty vole, to je dlouhý. Hej! Skapu! Píš, mi jde. Ty vole! Já to musím znovu letět, to si dělá ze mě srandu. No a já. A já, ty jsi vlastně umřel, tak to se podíváme. Aha. Já jsem to ani načítal. Vím, on umřel, to je lama. To je lama. Ale už letí znova. Sakra, trefil se. Kdyby to tady tak šlo ze spoda zavřít, bych ti to zavřel. Najzlo. A já nevím, tyhle, jestli musíme skákat. Víš co, pojď se vyspat, bude noc. Pojď ještě tak vyspat, checkpoint. Ať ho taky využijeme. You can sleep. To už je noc. Lofas, ty jsi lofas. Kud nějak zkýrat, komunitkuj trošku. Aha, tady je nějaká čistka, počkej. Ale je prázdná. Tady je čistka totiž. Česky tady jsou, takže počkej, možná ten klíč bude někde tady, ne? Tady je totiž další a taky prázdná. No, že když zavřeme v té lábe, no tak to ztratíme. To je vlastně fakt. Tak se musí snažit nezemřít. Co se stalo? Hele, čistka. Prázdná. Tady na té střeše taky prázdná. Ale tam je další čestka. Ty oni jsou tady všechny podschovávaný. Ty jo, musím se koukat všude. Tady je třeba ve okně čestka. A já tu jsem kontroloval, tady nic není. Tady jsou další dvě čestky, nic, nic. Nic. Ale taky mám nápad. Čekaj, tady další, nic. Že jsme se nám třeba potom dali Ender chestu, co ty na to? Aby se nám to ještě tak portovalo. Protože jako je fakt možný, že v té hlavě potom chcípnem. Že když jsem koukal nahoru, tak to je hodně vysoký parkour, tyho tam chcítnem určitě. Už jsi něco našel? Já tež ne. Tady je další kostel, takže
Co jdu pát sem? Tyjo, tady těch čestek je hodně. Nic. Tady další. Nic. Nic. Aby to tady vůbec bylo. Nic. To je normální čistka i ve vodě. Tady to se zbavím, ať lidi neříká, že čítuju, že si sbírám suroviny. Nic. Nic. A je další čistka, nic. Jo. Takových čistek tady už jsem otevřel, furt nic. Tady normálně konce i pod vodou čistka, nic. Tady? To je též. Tyjo, ta čistka je snad v každém baráku. Co tady? Kurde, ten vesničan mě zavře dveře před nosem, no to si děláš srandu. Nic, co? Tady nic není. Co v druhém patře? Tady je jedna čistka, nic. Tady ta. Nic. Co to tu je? Ale chleba. To jsou normálně čtyři chleby na zemi. Kde se nám vzali? Už. Hele, chlapče, počkej, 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 já se tě chci na něco zeptat. Neviděl jsi tady někde klíč k čestce? Ne. A ne, ty vesničan. A tam je klíč, skáču po střeše. Je tam něco? Jo, počkej, je tady další vevnitř. Nic. Ty vole, tak kde může bejt? Jak jsi tam dostal nahoru? Normálně. Jak? Počkej, tady je ve studni. Nic. Dole nic není. Ty vám neříkej, kde ta čistka může, kde ten klíč může být. Teď ani nevíme, co to má být za klíč, takže si to ještě tak nemůžeme načítat. Halo, halo? Ale tady druhá, tu jsem ještě nekontroloval. A, mám tlačítko. To je čorka, jak mi ho autoroval. Prezimentára. Tak já nevím, zaky, dáme sem tu ender chestu? No, tak já ju tu dám. OK. Ty tomu jsem taky ten cheater. To jsem neřekl, že jsi cheater. Tak jsme to tam konečně našli, a byla to jedna z posledních čistek. Já tam dám i ten chleba. Je tam. Ty vole, já jsem taky chcípnul. Ne, ty seš hajzl. Já jsem tě do té lávy aspoň než ducho. Ty šmejde. Já si tady dám spawn point, ale. Spawn point. Ty si nekráš ducho? Já bych nemohl, kdyby si ho dal v té lávě. Ty vole, já bych se smál. To by zase nebyl šťastný, co? Hajzl. Počkej. Ne! Ne, já už jsem tam byl, ty hajzle. Ty jsi taký šmejk. Dobro, dobře. Spawn point, OK. Aha, já to nevidím. To když jak se budeš muset čekat na mě. Aha. Hej, musíš mě zase vzduchnout, tyš. Já jsem tady vzduchol. Ne vůbec, já jsem mě vzduchol ty lávy zpátky, už jsem byl nahoře. Já asi taky, je to rychlejší. Ty vole, jak se tam skáče takhle, já to nedokážu asi. Taky, co zase zkoušíš? Co jsi to udělal? A pak se nedív, že ti lidi říkají cheater. No tak budem cheater. A viděl jsi to nahoru? Jak je to vysoký, ty vole, tady chvilku strávíme. Ne, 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 ale jsi váš mezerník, Zakir. Tak, já jsem pěkný spawn point. No stejně musíš čekat na mě s tou Ender chestou. Ty vole! Já už po druhý spadnu na tom samém místě. On zničil tu hlínu! To je hajzl. On zničil tu hlínu, ty vole. Dobře ti tak, chcípni. To je hajzl, on zničil tu hlínu.
Každý dá nějaký spawn point, protože tady určitě zase spadnu. Po třetí na tom samém místě. Hej! Hej, zále, už tam mám spawn point, že máš smůlu. No, škoda. Do prdele! Po čtvrtý na tom samém místě, tak jir. Já už nemůžu. Ale hodíš. No konečně jsem to skočil, ty vole. Já už myslel, že to neskočím. Jak já mohu, kdyby z toho spadnul po... Do prdele! Tak jir, čekej. Na to musí být v tom parku nejlepší, věř. Ty hajzar, čekej. Prýlepší, prýlepší. A komu se bugovala mapa Goro a Zekir v džungli? Mě teda rozhodně ne. Mě se nebugovala, mě se logovala. Jako kdyby to nevyšlo stejno. To prdele! Ty vole, tohle bude hodně dlouho trvat. No. Yes! Skočil jsem na žebříky, tady si dávám spawn point. Je, on spadnul. Debil, debil. Jsi skapal nějak rychle, ne? No, bo jsem spadl z výšky. Ježišmarja. Je tam aspoň někde nějaký checkpoint? Ty vole, já si nemůžu představit skákat to bez toho spawn pointu. Můžu si to představit? Bez spawn pointu? Ne. Tak ne. Je, on umřel ještě dřív, než dopadnul do ty lávy. A já to mám na to... To hajzo, ale nepovedlo se ti to. Cash, cash. Je, díky za boost, jak bych to neskočil. Spawn point. Vypakli zeky. Umřel. Au. To je hajzo. Počkej. No konečně ti to došlo. Kolko to je 3 a 1 hore. Aha. No počkej, aby se tě neměl smát, protože domů za chvilku taky. Tak tady pěkně spawn point, už mě to začíná jít, už jsem se zase rozkákal. Vlastně minulá mapa nebyla ani nebyla skoro vůbec rozkákání. Je, to je blbec, to je blbec. To je blbec. To je blbec. To je blbec. Hej, já jsem se zachytil na tom boku a pak jsem teprve spadnul do lávy. To je blbec. To je blbec. Spawn point. Ještě se ten blbec. Tady si bude zkoušet na mě nějaký fantasmagorie, že? Zekir? Blbec, blbec. A já se nechám zabít, protože jsem to podělal. No tak ne. A světem roznesla se zpráva. Jezekir cheatuje a je lama. Egorovi se seká mikrofon, takže ho nerozumím. Už je to v pohodě? Tak jako říkal jsi nějak zkusit do toho praštit do toho mikrofonu, tak jako co mi ho dělat? A ty už neslyšíš v pohodě? No zatím ano. Tak já ti to zaspívám, jestli to asi začne sekat. A světem roznesla se zpráva, že je Zekir lama. Jeheha, díky za boost. Do prdele! A dobře, naštěstí jsem si dal spawn point těsně předtím, než jsem spadl. A, skočil jsem 3 a 1 nahoru. Na poprvý, Zeky, na poprvý. Ej. Ty šmejde, jede mizernej. Aspoň, že spadnu až úplně dolů. Ale já vlastně musím taky. Ty vole! Jedna kostka, já to nedokážu skočit? Ty vole, ten hajzl už je takhle vysoko lidi. To je tamhle. Švejde. Co? Na na na. Na na na. Láva. Je, jak jsem na spadnu a já jsem na točení. Hezky jsi spadnu do záběru, ze kým to se musí nechat. Dážíš tak prosím tě jdem, protože jak tady bude za chvilku má jak v řeči.
Jest upadła, że pamiętałem. Co? No tak nie jest tak much. Koniecznie. Když každý šel tam a pak gorová se krym čumbli, ty vadě. Co by jsem se teda hlavně zajímal, co tam bude. Co tebe? No, byla už to. To padl. Půjdej. Je, zase spadnu. Hele, počkej, kolik mě ještě zbývá řad? Jedna, druhá, třetí. Hej, už mě zbývá jenom 4 řady, já jsem nahoře. Už jenom 4x dokola. Teďka se možná tak troufám si tvrdit v půlce. Já to přeskočím tu žlutou kostku. Když jim přeskočím tam tu zadní, tak přeskočím žlutou. Prdá. Já tady chodím doskákat, chodím, že budem trojit. Si zkusíš, si zkusíš. Ty smažu OPčko, dám ti game mode 0 a hezky půjdeš pro nova. Žádný spam pointy. No a ještě to jde aj bez OPčka. Spam pointy, jo? No, asi by mal jít, doufám. Tak, posledních pár bude. Chceš to zkoušet? Ne. Co pak? Dobré. Je. Je, od má nad hlavou bloky, ne? Nebo co tam máš? Děkujem. Tak. A světem rozmohla se zpráva, že je Zekilama. A že za něj lama hraje. No za mě nehrál, za tebe hrál. Prdele. Já jsem chtěl na těba skočit a schodit tě. A ty jak vidím, no tak nemusím. Ty vás na to vyseru. Já už na to nemám taky. Já už nevím, co dělám s prstama. Tak to si děláš kozy už ze mě. A dal jsem to. Já si tak řekl, jak dlouho vám to trvalo 9 minut. A co 9 minut? A krom toho to trvalo, tak nevím. Aktuálně mám na stopkách 27 a přišli jsme sem tuším nějak před 10 minutama. Takže nějak tak maximálně 15 minut a bude, co jsme to tady skáčeme. Kurva! Čau. To byla nejtakší a nejdelší čas v mapě. Čekej, nechod nikam ještě. Počkej, ty jsi zůstal někam dál? No, viděl jsem tu hore. Tak na co jsme tam potřebovali ten klíč? No, já nevím. No počkej, ještě to radši, ty vole, ty děláš prdel, ne? Jo, a já tam někdo. Ne, tak ale počkej, no, když tak to ještě radši necháme tu Ender chestu, co jsi ještě bude hodit. Já to věděl, že to uděláš, tak jsem si radši ten spawn point nastavil, už se nebudu spawnovat tam. A jsem mizerný. No, tebe taky nešlo, tebe hlavně nešlo schodit. Zeky, jde, stačí. Stačí. OK. Aspoň uděláš něco užitečného. To jsi zkusil, tak... Vej si hnedka vyzkoušel, jestli jde spawn point bez OPčka. To je blbec, a já taky. Protože jsem umřel. Já jsem se nám nemohl zachytit na to v jednom boku. Ne, já jsem musel spadnout až dolů. A vzpomínám, že to je tak vysoký, že se dá zabít. Takže Zekir, žádný sebevraždy, jasný? Dobré. A co pak, kašílek, kašílek? Tak jo. Já si fakt neumím tady to představit skákat bez toho. Bez těch spawn pointů. Co ty? Jakže je to tady spawn pointy v hlavě. Naštěstí ne.
To aspoň doufám. To si již tak tady rohu nastavím radši další. Spam point. Jehaha, do prdá. Spam point. Dobré, aha, mám spam point, mám spam point. Mám spam point, kýš, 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 kýš. Ne, čekej, čekej, už mi zbývají poslední dva skoky, ať mě prosím, ne. Nesměj se. Ty vole, já jsem propážel do té lávy, to snad ne. To prdá už zase. Jak se to tkáče? Lávko. Jo, jsem tu. Ty seš hajzo! Ty seš normální! Dobré, tě někomu. No tak ty vole, to mě teďka pomůžeš, to musím skákat znova, že jo? Teď už se nám nedostanu, že jo, kvůli tobě. Jseš prostě normální. Nahrávám sluch snad, protože dneska to teda jsou nervy. Jezekir! Ticho. Prosím nech mě, prosím nech mě. Však dobré. Teď už jim jak jedně můžu schodit. Však. A, jsem tu. To prdele. Spam point, hi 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 hi, co pak to je? Ček, to je debil. Je, to je lama, to je... Počkej, počkej, já se ho chci přečíst. Ty va... Nekir, počkej, co tam bylo na těch cedulkách? Co to bylo? Gratuluji, prosím pokračujte, jak dlouho vám to trvalo? Na stopkách je teďka 31 minut, takže nevím, něco kolem 20? Checkpoint, plus vyhlídka na vesnici. To bylo asi to splněný, ne? Checkpoint, tady zase česká. Vyhlídka na vesnici, taky ukaž. Taky já si chci natočit vesnici. Nenatočíš. Táhni do prdele, už tě mám dost. Je vesnička, to je pěkná, ta je ale pěkná, se pojď, co jsme jíka proskákali nahoru, tyjo, to je vysoký, do prdele. Ta je hajzl. Ještě je tam nahoře spawn point. Je hajzl tohleto. Víte to prostě, on je schopný zničit takovouhle mapu. Spadni, spadni, ty vole, ty máš štěstí. To je hajzl tohleto. To je normální hajzl. Čau. Doufám, že spadneš, tak nic. Počkej, ještě tady máme knížku, ještě tady máme knížku, tak je, stůj. Knížečka. Výborně, toto byla nejtěžší a hlavně nejdelší část celé mapy. Snad vás moc neodradila od pokračování. No, mapa mě neodradila od pokračování. Od pokračování odradil Zekir. Protože tady furt čitli a vymýšlí na mě samý z píčoviny. Aha, to je dobře, ne? Není to, co jste nastoupali, tak klesnete. Skočte dolů, tunel vede až k zemi. Ouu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 
Nebo? No potom se nedostaneš. Čtvrtá místnost. Aha. Aha. Au, au. Pomoc, někdo tady kouše. Dobře, už ne, kouše. A já jsem nedostal ani od té vody. Tak já to zničím, počkej. Nenič to, nesmíš. Pozdě. On to zničil. Počkej, jak kam to píchnu? Já to píchnu třeba sem. Kde se na to dostal z té vody, jde? Takže tady to bylo takový trošičku nedomyšlený. Ty, já jsem ho chtěl schodit a on se nastaví spawn point. Ne, ty se hajzl, já tam nemám. Au. No to se mě muset zabíjet. Mohlo to být láva, ne? Ne, Zekir. No jasně, láva, aby ty portky schořely, viď? To bylo ty něco variatý. To by se zdivil, jak ti portky schořej. To by se s kámo divil, jak ti to schoří, to ti schoří hodně rychle. A nether ploty? Ty nevím. No ty ne. Říkám, že ty nevím. Spam point. Mám ho tam, mám ho tam. Teda aspoň doufám, ještě stejně je mi k ničemu, protože tady se nezabiju. A jo vlastně, na co je... Co robíš? Nic. Ty má tě nemohu hitnout, dobré. Nepovedlo, nepovedlo. A mám ho tu, mám ho tu, mám ho tu. To je hajzo! Prostě mu mě hitnej švatím, že jo? Šmíde. Hej, já dal bych som ještě jednu mapu od toho. Ty vole, skoro jsem to hodil na tamten. Škoda, no spíš naštěstí, ne? Ne!
Já jsem si spletl šipky. Já jsem si spletl šipky a chtěl dát spam point. Jo, hrdá. Sakra, jsem si chtěl dát spam point, to je tak nefér. Já se už necháme. No, no konečně ti to došlo. To mě baví dávat stále ten kill. Myslíš, že mě jo? Vím, že teďka, když už jsme si konečně sednali příměří, tak tam zase, já skočil jsem to. Spam point. Jo, set goro. Tak já si tady malinko zkracuju, takže hop. Tak ne asi. Aha, tady to jde trošku očura, podívej. To ani nemuseli skákat. No veď. No tak se vyspíme rovno. OK. Na na na. Na na na. Hej, jajka, vidím asi ten redstone tamhle ten. To hada. Vypadá to celkem hustě. No, můžeš to číst i ty, je to mapa pro nás dva. Tentokrát to nebylo zase až tak těžké, ne? Hlavou vzhůru, blížíte se k páté místnosti, takže to znamená, že už budete mít polovinu za sebou. Ty jo, hustý. Takže co pak tu máme? Co pak to tam za kýr je? Za kýr, kde jsou ty minecarty? Ne, já jsem nestih. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Jedu, jedu. A já? Ne. Ne, já jdu do zpátky. Taky je pomoc. Jeď. Já jsem ani nestihnul přečíst tu cedulku, ty jsi fakt hajzo. Ty vole, jeď ti říkám. Je, on spadnu, hracha, a můžeš to jít od znovu. Tak vlastně ne, no. Ty vole, jeď, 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 jeď. Nesmí se nám hlavně dostat. Počkej, po něčem to vozík. No já si taky, protože mě tady začínají vadit. Hej, musel stát zase naspawnovat miliardu vozejků. Ty vole. Znič ještě ty dva, znič ještě ty dva. Asi jako. Nevím, ale prostě by si mohl nějak zničit jako. Mě tady zpomalují, já si jízdy nic nemám zase. Další vesnice a mají tam kovárnu Zekir. Hop. Acha. Sem, ukryjte svůj vozík. Nyní jste v další vesnici, jsou tu dvě kovárny. Vaším úkolem je z druhého vzít materiál a postavit nether portal. Tak já jdu do jedný, ty jdeš do druhý, jo? Tak jdem tu. Tak já jdu tam do ty dozadu. Co tam je? No, obsidian, chleb a to si zabrím. A já tu mám... Já tu mám 13 obsidianu a... 3 že... 4 železa, co ty? No, tak já mám flint. OK, tak... Tak mě hoď, tady jsem do tebe. Tak je. Počkej, jsi vzal to i to brnko, čekaj, já si jdu taky pro něj. Tak to brnko si nechám. Počkej, jak já si taky vezmu, co tady mám? Bodky a kalhoty. Počkej, jak já si to vycraftím, ho? Flint, dobré, zbytek železa uklidíme a jdem to postavit, ne? Zekir. Zekir. Dej mi kalhotky. Nedám. Nedám. Já mám přebrněně. Helmu, to jsem ti a tady? Na vytvoření Flint and Steel. Aha, já už jsem se ho vytvořil. Tu dejte portál. Tak to postav, já potom udělám tam. Jak to uděláme vysoký? 1, 2, 3, 4. Takhle a pojď teďka to spojíme, no. Zapaluji. Doufám, že jsme to postavili dobře. Ano. Tak tam běž, Arur. A hnedka tak. Tak uvidíme, kde nás to spawne. No, mě to nechce portnout. No, já jsem ještě furt to normální v světě, tebe už, ty by ty... A, jsem tu. Nyní prosím běžte nahoru, OK. Kde jsme to byli vůbec? Aha, tady už je bedrock. No, co spawnulo celkem nízko, co? Kvarc, těž to, těž to. Co tam je? Uhasi. Nyní jste v páté místnosti. Pěkné, ne? Vaším cílem je dostat se k portálu na druhé straně. Ou, lidi, čumte na to, jak je to tady pěkný. Wow. Počkej, já si tady dám taky spawn point, hop.
Dobrý, není, já Ale to je to dobrý, vidím. vidím ten portál. Je to tam vzadu na tom netherracku, kam teďka míříme, takže to není moc dlouhý. Nechápu, na co tam byl ten potek. Je, on už spadnul. No, bo to je 3 a 1 hore. Aha, tak tam možná spadnu taky. A možná Aha. přijdu o ten obsidian, snad už ho nebudu potřebovat. Mě to spálnulo na normálnom svete. Fakt? A No. co, aspoň někde blíž portálu? No, že jak vidíš, mi to spálnulo vo vzduchu. Tak seš také mě portně, a teďka jsem na bloku. Já jsem si chtěl dať game mode a... Jo, a jsi někde poblíž portálu? Aha, no já nevím vůbec, kde jsem. Tak seš také mě portní. Že nie, ale ty si v inej dimenzii. Proč ne? No si v nederi. A to nejde? Nie. Fakt ne? Takže postavím portál. Toto No tu dobře, nie. já spawnu jsem nedru úplně někde v řiti. A budeš tam, kde jsi byl. V prdeli. Potom se spawním. K tebe. Tak ale počkej, jak to je problém, to je problém. No. Tak víš co? Já se teďka vrátím tady to, stejně nejsem moc daleko, jak já se vrátím zpátky k té vesnici od k tomu portálu a dám do prdele. Nevrátím se, ne, pomoc Zekira, umřu taky a budu tam, kde jsi ty. Respawn. Aha, tak mě to spadlo do toho portálu, co je na konci. Jo? No. Tak se prosím tě portneš a portneš mě k sobě, protože já tady teďka padám a nestihnu si dát ten game mod. No, já tě neportnu, protože jsi v jiné dimenzi. Nicméně, jak díky jim portál zpátky, ne? Snad se nespawneš tady tom. Aha, mi se teďka nejde spawnout. A už? Tak už je to porto, díky. Díky jsem tu, počkej, jak já to ještě tak půjdu zpátky natočit, to tam bylo. Takže tady, takhle nějak. A hurá zpět, těšíte se? Aha, k tomuhle jsme se vůbec nedostali. Já jsem byl někde tamhle. Tady byly nějaký plotky, tohle. OK, tyjo. Škoda, no. A hurá zpět. Těšíte se? Tak já jdu zpátky. Je, on tím proskočil. Tak, už mě to portuje. Co tebe, Zakir? Jo, já tě nevidím. Jo, tady jsi, už tě vidím. Takže, tady nějaký pokračování, co pak je tu? Zase povídání, takže já ho přečtu. Výborně, máte za sebou pátou místnost, takže polovinu. Jen pro srovnání, portál u té vesnice je na x minus 629, y4 az minus 1005. Nyní jste cirka x 96, y4 az minus 778, takže celkem daleko. To je pěkné, co? No, ty, to jsme celkem daleko, co Zekir? No, já jsem dal tu místnost už. V další místnosti je test vaší rychlosti. Oho, to se mi nelíbí, tam bude něco určitě s redstonem. Šestá místnost. Já jsem to dal. Stiskni čudlík, ale pouze vždy jednou. Aha, už asi chápu, teď se otevřou ty dveře, ne? Jaký to má delay? Dost dlouhý. Aha, jo, tak to je v pohodě. Počkej, tak, počkej, jak já si tady dám zase spawn point, hop. A jdu skákat. V pohodě, tady dokonce redstone. Tak to bylo v pohodě, ne? No, já jsem dal na první pokus. Já taky. Další checkpoint. To nebylo moc těžké, ne? To jsem ráda. Nyní vás čeká sedmá místnost. A podle Zekirova mínění to asi nebude nic lehkého. Ojej, už vidím kaktus. Sedmá místnost. O, skákání po kaktusu. Sakra. Sedmá místnost, akorát další checkpoint tam bylo, nebo něco takovýho. Au. Pícha. Mě to vyhodilo. Hej, musel jsi strčit? Já jsem tě nebuchal. Já říkám bouchat, já říkám. Do prdela, jenom to vždycky píchne ještě ve vzduchu. No skákání po kaktusek není těžký, on musí skočit vždycky, jak tě to píchá, jak tě to píchá, jak se musíš... Já jsem už tam byl, dal spawn point.
Dobrý, jsem tam. Na schodě. Tak se nevím, kouká na Zikira. Hezky si ho natočím. On má krásných 65 FPS. Já se dám tu, já nebudem tu přeškovat. Na schodě. Zikir cheatuje, Zikir cheatuje. Zizima jsem je shodil. No jasně, já jsem tě shodil. Já jsem tě shodil. Bych chtěl vidět. Mě zajímalo, kdy jsem tě zhodil. Já jsem tě nezhodil ani jednou. Ne, fakt, potom se podívej na video, fakt jsem tě nezhodil. Asi jo, protože jako já jsem se tě ani nedotk. Hlavou vzhůru, chlapci, zbývají už jen poslední tři místnosti. Goro a Zekir, jste nejlepší. Děkujeme, děkujeme. Co pak toto je? Opět další checkpoint. Co pak tam je Zekir? Šestá místnost. Cíl je zde velmi prostý, jenom duchové obrazem projdou. Oh. Zekir, obrázky. Hej, pozdí. Jsem tě zrovna viděl, jak jsem zašel, takže. Ale to se mi líbilo, to s těmi obrazy, a to už jsme taky jednou měli, ne? V jedné mapě. Zekir. No. Přečteš to ještě, tak prosím tě. Už hodně brzy bude konec, nebojte. Přečteš to? Proč ne? Musím nechce. Jáš, mate. To jste měli hodně rychle, že? Ani se nedivím, už jste to jednou zažili, jestli si pamatujete. Letos, 2015, na jaře jste to měli v mapě Find the Diamonds and Escape? Aha, já říkal, že jsme to v nějaký mapě už měli. Tak to byla tady ta? Si vybavuju, tak trošku. Pamatuješ si tu mapu? Ani to se mě spadlo. Devátá místnost, klasický parkour, myslím si, že není potřeba k tomu co, něco říkat. Káš? Já zkusím překonat Zekira, že spadnu minus jedna. No, já jsem spadl nula, takže... No, a já teď zkusím překonat, že spadnu minus jedna. No, tak se ho vydaví. Tak se jdu, jo? A tady spadnu jedna. No, spadl. Ty vole, ty jsi hajzl, já jsem tě jasně viděl, jak jsi mě strčil. Naštěstí tady mám spawn point v tom ruchu, takže v pohodě. A ty seš hajzl, jinak bych to dal, že jo? Jinak bych to dal. Šmejde. Ne, já tam nechci, já už tam nechci. Ne. Ne. Aha. Spawn point. Jau. Ty jsi hajzl. Teď kde se spawnul? Tady jsem se spawnul. Ty vidíš sám sebe? Zekir, stůj, stůj, já to chci natočit. Před vámi je již předposlední místnost, to byla rychlost, co? No, to teda, ty jsi neumřel? Ty máš zase game mode jedno, že jo? Nemám, dostali 3 HP. Desátá a poslední místnost, část této mapy. Vaším úkolem je, počkej, zabít co mrdr prase a mají vesničana, kteří se zde ukrývají a s nimi i všechny ostatní, když vraždíte tak beze svědku. A to je dobrý, když vraždíte tak beze svědku. A jako čím je máme zabít? Zeky, ty jsi zase něco přišel, že jo? No. Čím jako máme zabít, to jako holýma rukama? Tak co máme robit, jestli to přečítám sám. Já už jsem toho četl. No, že jsi zasekal. Co přečti? Musíme dovnitř řádu vraždit. Jako tady nic není, ale... tady páčkám, se dostaneme za slovem. Tak já jdu zabít toho vesničana. Major vesničane... Máš inflaci, musíš být popraven. Kdo není připraven, ten je popraven. Umři, umři! Zekir, major vesničan mrtev. Ale počkej, to je nějaký se sedlem. Co s ním? To asi máme zabít, ne? Sorry. Au. Hej, musí se jim furt plíst pod moje kladiva? Hej, já ho zabiju už. Počkej, já si podívat, jestli tady něco ještě není vzadu. Au, pusně, pusně. Zekir, neser. Tady mám pro tebe něco, pej. Nese. No jasně. Tak proč nehejtuješ sám sebe? Zabili jste i komandéra prase, byl to ten se sedlem, aha. Takže, nevím. Co teďka? Zekir, pejce před náma, au.
Dobra. Ještě jsem to vymanévroval. Ještě jsem to vymanévroval. Konec. Gratuluji vám. Zekir Neser. Gratuluji vám k dokončení této dlouhé mapy. Jsem opravdu hrozně ráda, že jste se pokud možno dostali sem. Toto byla moje první mapa, snad se líbila. Je to první verze, někdy určitě budou i další, snad si je taky zahrajete. Jste skvělí youtuberi, sleduju vás už téměř rok. Hodně štěstí na YouTube i do budoucnosti. AG Koro 488 a Mega Zekir. Ahoj všem. Děkujeme moc, děkujeme. Zekir, pejte se, jak čítuje prostě, to je hajzo. A i každý jsem, že jo. Zekir, ty jsi prostě takový šmejt. No, tak někdo musí. No, ne ty. Tak to? Proto. Protože jsem to řekl. Vidíte ho prostě? No nic, Zekir, tak jak bys si zhodnotil tady tu mapu, co? 1 z 10. Ne, 10 z 1. Ne, fakt, Zekir, doopravdy, jak bys to zhodnotil? Nějaký objektivní názor zkus říct, jak se ti to líbilo, nelíbilo, co se ti na tom třeba líbilo. No, 10 z 1. Co bys si naopak vylepšil? Nedr. Tak ale to třeba nevěděla holčina. To třeba holčina nevěděla, když to dělala, že se nám nejdeportovala, jsem to třeba taky nevěděl. Že se nejdeportovala třeba z tohohle normálního světa do nedru. A teda se ku mně nedostaneš. Je to úplně jedno. Tak já to klidně ukončím bez tebe. Dobře. Sejdi, že ten meč jednou musí prasknout. Šmejde. Já se klidně za to obětuju. A vidí ten meč už prasknou. Ještě... počkej. Ještě... 35. No výborně, to je za chvilku. To už je někde půlka. A kameny si tady na tom světě neuděláš. Ne? Ne. Šuty tady nenajdeš, tady na tom světě nejsou totiž. Ha ha. Ha ha. Tak ten kluk ze Simpsonu. Ha ha. Znáš to? No. No kameny se něm robím, ale diamantový ano. To je hajzo. No nic, no nic, tak pojďte taky normálně ukončit. Dobre. Taky já to nechci. Já to nechci. Mně bylo úplně jasný, že tady zatím budeš čekat. Já tě nemůžu hitnout, já tě nemůžu hitnout. To je hajzo. No nic, Zekir, pojď to už opravdu ukončit. Ještě mám 1551 použitý. Pojď to ukončit. Zekir, končíme. Tak ukončím. Tak pojď, pojď se sem takhle hezky ke mně postavit a nejnič to, takový pěkný prosím tě. Holka se tady s tím chudák dělá 4 hodiny a ty to tady musíš takhle grífovat, viď? No. Víš, to tam bylo, neničit bloky. Na konci já. Na konci oslava ty. Nebylo to tam. No nic, lidi, jak mi se teda pro dnešek rozloučíme, děkujeme vám za shlédnutí, doufám, že se vám tady to video teda líbilo, pokud ano, nezapomeňte ho hodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme a zase někdy, ahoj. To je hajzo, to je hajzo, tohle to prostě, no nic, takže viděli jste to, Zekir prostě furt musí cheatovat, furt musí mít nějaký hacky. No hacky, Game Mode 1 je hack. Je. Ale je. To je iba ďalší mod. No tak modovaný, no. To je úplně jedno. No nic, tak zase někdy čus. Ahoj.